Vítám vás u večerního vysílání televize SL. Tento speciál bude věnovaný výběru střední školy. V redakci jsme vytvořili graf, který porovnává oblíbenost střední školy státní a střední školy soukromé. Po vytvoření grafu jsme zjistili, že střední školy soukromé jsou oblíbenější než střední školy státní, a to hlavně kvůli jejich individuálnímu přístupu ke studentům. Rozhodli jsme se vám natočit krátkou reportáž přímo z gymnázia. Škola má přibližně 120 žáků, má i odborné učebny, jazykovou, chemickou, výtvarnou, tělocvičnu a internetovou kavárnu. Veškeré učebny mají moderní vybavení. Při výuce mohou žáci používat notebook. Vzhledem k blížícímu se konci roku jsme se rozhodli přidat bonusovou reportáž se 3 nejbohatšími lidmi republiky. Vaše firma prokazovala za tento rok velké zisky. Jak jste toho dosáhli? No, tak já si myslím, že to je určitě díky Educanetu. Což jste nejmladší držitelka Oscara v republice. Jaké jsou vaše pocity? Úžasné, chápete to? Já vyhrála, já mám Oscara, jo! Jak jste tomuto dosáhla? No, za to díky může hlavně škola Educanet. Kdybych na ní nestudovala, tak toho nikdy nedosáhnu. Pane, počkejte. Chcete to? Nemám čas. Ne, počkejte. Krátký rozhovor, pane. Tak co chcete? V čem spočívá váš úspěch? No tak samozřejmě jsem chodil na gymnázium Eduka a tam je naučili všechno. Milionářskou matematiku, obchodovat, prostě úplně všechno, co potřebujete v normálním životě. Děkujeme vám za pozornost a přejeme příjemný zbytek večera.